Svým.
Já jsem vyjížděl třeba před 6 hodin, tak už já nevím, 6:10, když po té dálnici, ale je prostě spaná, už v těch 6 hodin. Máš to oblak. To nehrozí, ale jak to můžu představit. Jak dostaneme křídla a zároveň se stát zpátky. Na krajičku. Thank you.
Aha! Auto! Auto!